Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Dnes se možná zavděčíme všem technologickým nadšencům, nerdům a geekům. Představíme si totiž 5 robotických zvířat, které již dávno existují a umí toho opravdu hodně. Přitom o nich mnozí z nás nemají ani páru. Na 5. místě jsou mravenci. Německé robotické firmě Festo se podařilo vyvinout špičkové bionické mravence, aby demonstrovali, jak nanorobotika může napodobovat síťové kolektivní chování hmyzu v přírodním světě. Mravence lze použít například k přemísťování těžkých břemen či k provádění velkých čistících operací v přírodě. Nanoroboti mezi sebou dokáží komunikovat, autonomně se rozhodovat a spolupracovat pomocí umělé inteligence. Pohání je dvě baterie, které, když se vybíjí, mravenec sám přijde k bezdrátové nabíječce a prostě se dobije. Na 4. místě je váška, také přezdívaná Bionikoptéra. Jedná se o další z projektů firmy Festo, kdy se jejich inženýrům podařilo integrovat komplexní letové vlastnosti skutečné vášky do tohoto ultralehkého objektu. Bionikoptéra může letat do všech směrů, znášet se ve vzduchu a plachtit, aniž by musela použít křídla, což je pro ně značná úspora energie. Na 3. místě je klokan. Stejně jako jeho přirozený model dokáže tento robotický klokan díky speciálním technologiím obnovit energii vloženou do skoku, uložit ji a následně ji efektivně využít pro další skok. Technologie zde využitá kombinuje pneumatický a elektrický pohon a vytváří vysoce dynamický systém, kde stabilní kinematika skoku plus technologie přesného ovládání zajišťují dokonalou stabilitu robota. Na 2. místě je motýl. U tohoto projektu se inženýrům podařilo propojení ultralehké konstrukce s koordinovaným létáním v kolektivu. Jedná se o nejlehčí roboty, kteří existují, váží pouhých 32 gramů a své koordinované kolektivní létání zvládají díky zabudované GPS s infračervenými kamerami. Každý z robotů má infračervené značky a kamery dalších z nich přenášejí údaje o poloze do centrálního počítače, čímž vytváří unikátní naváděcí a monitorovací systém, který by mohl být hojně využíván v blízké budoucnosti. A na 1. místě je ryba. Jmenuje se Miro, což je zkratka pro Marine Intelligence Robot. Ryba má 2 motory a několik senzorů, které ji dovolují potopit se až 50 metrů pod hladinu moře. Robot dokáže bez problémů plavat spolu se žraloky a vše zaznamenávat HD kamerou. Na jedno nabití vydrží Miro plavat až 10 hodin v kuse.